Čauec lidi, tady je Goodfather ze Stalingrad. Tady, jak se jmenujete, pane? Vojda. Myslím na YouTube. Vojda. Ale vy, pane? Já? No. Já. Počkej, Faces. Jak se jmenujete, pane? Neřeknu, vole. Já teď budu na to. No vlastně, my jsme se rozhodli tady vlastně natočit takový random vlog. Tak jo, Studio Foxy.cz. Ano, a vlastně nacházíme se právě na festivalu, na filmovém festivalu, vlastně u zámku ve Zlíně, vlastně v centru Zlína, myslím. Čaute lidi, já jsem A vlastně jsme se rozhodli natočit takový random vlog. Pane Vojto, máte tam nahoře? No, ano, já jsem Goodfather ze Stalingrad. Stalingrad, no. My jsme se rozhodli vlastně natočit takový random vlog. Pokud tam budou nějaký lajky nebo aspoň komentáře, tak budeme natáčet více vlogů. Možná. Natáčet teďka. Vlastně takový random vlog. Vlastně my jsme se rozhodli natáčet, čau hoši. Vlastně jsme se, tady je vlastně ten zámek, tamhle máte logo festivalový zámek. A tady je vlastně Česká televize a my jsme se rozhodli, vlastně je to muzeum. Tam je muzeum a tam je festivalový zámek a tam je Česká televize. A vlastně, jo. No, jsme zpátky. A tady, ty vole, ten stromek je krásný. No, já jsem si taky rozhodl právě, že natočíme takový random vlog, nevím. Tady jsou nějaký divný. Nevím, jak to tady natočí pan Studio Foxy. No a prostě tam je vlastně celý tam je vlastně celý studio vlastně České televize. A my jsme se vlastně rozhodli natočit random vlog, vím, že ty vole, co mám pořád s těma random vlogama? No a vlastně pokud dáte víc jak aspoň 30 lajků, nebo aspoň víc jak 20 lajků, třeba 20 nebo 30, tak natočíme ještě jeden random vlog a potom vlastně možná natočíme